Dalibore, moc gratuluju k výhře nad Rakušanem Erlerem. Jak chutná postup do čtvrtfinále prostějovského challengeru? Tak je to určitě super. Zápas, první set jsem odehrál, hrál jsem dobře první set. Měl jsem tam vlastně šance na každý jeho servis, ale lehce jsem si držel svůj servis. Druhý set jsem si hned blbě prohrál servis na začátku, kdy jsem udělal pár chyb. Soupeř tam trošku se uvolnil podle mě a začal hrát trošku líp. Přestal dělat tolik chyb jako v prvním setu a já jsem trošku hůř podával v tom druhém setu. Dvakrát jsem si prohrál servis, naštěstí za 5-4 soupeř tam pomohl. Já jsem zahrál docela dobře, za 5-5 jsem si naštěstí podržel servis a soupeř pak opět pomohl za 6-5 chybama, takže jsem za to rád. Nakolik jste to zvládal v hlavě, protože byl to velmi důležitý zápas? Tak v hlavě jsem to zvládal poměrně dobře, hraje se mi tady dobře, diváci fandili, znám to tady, takže v hlavě jsem byl, měl jsem velkou motivaci a na druhou stranu jsem nebyl až úplně přemotivovaný, takže si myslím, že to bylo dobrý. Co jste tak vědělo, Rakušanovi, on nepatří mezi úplně nejznámější hráče, přesto má výborné výsledky na turnajích ITF. Tak Rakušana jsem znal, je to takový střelec, že když má slinu, tak je schopný zahrát jako výborné výsledky a na druhou stranu, když mu to nejde, tak je schopný to vystřílet. Takže jsem tam šel taky s tím, že prostě každý balon hrát, co nejvíc hrát a nechat ho hrát solidně, nenechat ho ale moc zase hrát, protože by mi to mohlo pozabíjet. A pak on si moc nevěřil v těch výměnách, pak utíkal hodně z těch výměn, to se potvrdilo i za těch 6-5, kde jsme tam hráli nějakou výměnu a on hned šel zbytečně úplně do line, takže si nevěřil na ty výměny. A takže tak, no. Ve čtvrtfinále čeká Gianluca Magr, člen elitní stovky. Viděl jste nějaký jeho zápas, ať už tady v Prostějově nebo jindy? Viděl jsem kousek, včera hrál s Jonášem Foritkem, dneska jsem s Baezem moc neviděl. Určitě je to výborný hráč, hraje rychle, nedělá moc chyby, zkušený, takže na zápase hrozně těším, jsem rád, že jsem ve čtvrtfinále a je určitě super, že se můžu zahrát zase po roce s někým, kdo je ve stovce.